prázdniny začaly úplně úžasně, jelikož 30. června se navštívila chovatelský den v zemském hřebčinci v Tlumačově, kde byla přehlídka plemených hřebců a klise, nebo koncert trubačů, i sokolník tam byl s dravcema, potom tam byla voltiž a tak různé disciplíny, co se s koňma dělá nebo dělávalo. Bylo to velice hezké a příští rok určitě doporučuji navštívit. Za tu podívanou to stojí. V červenci jsem toho navštívila strašně moc, řeknu vám jen pár. První byl Josefkov v Čechách v Podkosířem, kde se tradičně koná tahle akce. Velice pěkná akce, určitě doporučuji navštívit. Mým dalším výletem byl hřebčín na Pajedla. Je tam strašně moc hezky, určitě doporučuji navštívit, hlavně pro milovníky koní je to bomba. A nejlepší na tom jsou ty hříbátka, které se s vámi chcou mázlit, chcou drbat. A prostě tak celkově jsou strašně moc roztomilá, takže úplně pro mě největší zážitek a bomba. Dalším mým výletem byla sklárna, kde to bylo velice zajímavý, jelikož jsme mohli vidět na vlastní oči, jak takový skleničky, vázy, a tak různě vzniká, jak se brousí a tak. Další mou prázdninovou zastávkou byla zoo Lešná, kde mají různé zvířata a teďka největším, dalo by se říct, hitem jsou tyhle rejnoci, kteří jsou takový, když si je pohladíte, jakoby jste si hladili játra, takový trošku slizký. Jsem navštívila naše koně ve stáji, kde někdy se povedou opravdu vtipné fotky, například tahle nebo tahle a takovýhle mám víc, ale povedly se mi i krásně jako tahlecta, potom tahlecta a tak dále, prostě hezký fotky a směšní fotky s koňma. Dále naše město navštívila skupina Perutě, samozřejmě Milan Peroutka, musela jsem si s ním udělat na památku fotku a mám i fotku s Myšem z jeho kapely a samozřejmě i jeho podpis, což mi udělalo velkou radost a pokud v našem městě bude příští rok, tak určitě na něho půjdu znova. Dalším mým výletem byla zoo Praha, která je samozřejmě, pokud nevíte, v
podstatě jakoby slavná chovem koně převalského. Také samozřejmě jsou tam další zvířata, zebry, tygři, lvy, kachny, tučňáci, prostě všemožná zvířata, která tam můžou být. Pokud jste tam nebyli, určitě doporučuji navštívit, je to velice pěkná zoo. Další můj výlet byla Punkevní jeskyně, tu vám musím představovat, určitě už je všichni znáte, nebo i načí Punkevku. No prostě co vám budu vykládat, spousta krápníků a tak. Zámek Jestřebí, prostory jsou velice hezké, doporučuji ho navštívit, pokud jste tam nebyli.